Díky, že jste dorazili. Jak už říkal Heky, říkám si Kolda. A pracuji teď v Social Bakers jako projektový manažer, ale vůbec to asi nesouvisí s tím, co chci říkat. Jde o takové jakoby zamyšlení a mám pocit, že stále často narážím na to, že lidi se podle mě neptají dost. Tak jsem si říkal, tak proč se neptají? A o tom bych chtěl dneska povídat, protože myslím si, že když se člověk bude dobře ptát, tak může získat opravdu hodně. Těch otázek, které můžeme mít, je spoustu. Proč jste přišli dneska na barcamp? Někdo? Loni se mi to líbilo. Skvělý. Někdo další? Proč jste přišli na barcamp? Skvělý. Ještě mám jeden. Proč jste přišli na barcamp? Skvělý. Díky. Kdybych se nezeptal tyhle informace, bych třeba nevěděl. Jenom jednoduchý. O čem by to dneska mělo být? Chtěl bych se vás vlastně zeptat, nebo zamyslet se nad tím vlastně, proč jsme se ptali jako malí děti. Asi si vzpomínáte, že jako malí děti jsme měli spoustu dotazů. Často jsme se ptali na spoustu věcí. A najednou se zase jako tolik neptáme. Proč se teda neptáme? Bojíme se něčeho? Nebo v čem je vlastně teda ten problém? No a chtěl bych vám říct, že teda by bylo dobré, aby jsme se víc ptali. Aby vlastně jste se ptali jak okolí, tak abyste se ptali sami sebe. Protože když se budete ptát, tak já věřím tomu, že se dozvíte spoustu věcí, zlepšíte se, posunete se. A to si myslím, že stojí za to. Ohledně ptání a takového toho dětského proč, možná už se někdo smějete a znáte tuhle scénu, tak bych vám jenom chtěl ukázat. Tati, půjdem si hrát ven? Ne. A proč? Protože je 5 hodin ráno, je moc brzo. A proč? Ještě nevyšlo sluníčko. A proč? Protože vychází až pozdě. A proč? No. Země se otáčí a když se otočí o určitý kus, vyjde slunce na obzor. A proč? To nevím. A proč? Proč to nevíš, tati? Protože jsem ve škole neposlouchal, jasný? Nedával jsem pozor. A proč? Byl jsem furt zhulenej. Výborně. Taková krásná ukázka toho, jak jsme se opravdu možná i my jako malí ptali. A ptali jsme se, protože nám to přišlo přirozený. Byli jsme zvídaví a neměli jsme žádný zábrany. Nebyli jsme ničím ovlivnění a prostě jsme se ptali. My se už ale neptáme, protože jsme ovlivněni. Jsme ovlivněni společností, rodinou, jsme ovlivněni zaměstnáním, jsme ovlivněni školou. Všichni tyhle nás ovlivnili a podle mýho se na nás docela dost poznamenali. Výchovou. Přesně takovýto tisíckrát, proč rodiče to často neměli rádi a často neodpovídali. Takže nám dávali jasně na vědomí, neptej se, nebuď zvědavej, nešťourej do toho. Měli jsme samozřejmě takový ty dobrý dotazy, jako kde se berou děti. Rodiče na to neradi odpovídali. Takže zase jsme měli pocit, že se teda nesmíme ptát. A bude mít ty zahnutý rohy nahoru. Jsme ovlivněni školou. Moje oblíbená otázka, prostě si smím na záchod. Mně třeba osobně to přišlo hrozně absurdní. Mně to osobně hrozně vadilo ptát se, jestli můžu na záchod. Takže, nevím, hrozný. Samozřejmě měli spolužáci nebo učitelé pocit, že zdržujeme. Čili opět jsme se nechtěli ptát, abychom někoho nezdržovali. Taková ta odpověď, když se zeptáte, a no, co zase, proč se ptáš, co chceš, co otravuješ? Opět nemáte důvod se ptát. A kamarádi vás sám třeba můžou i vysmívat a podobně za to, že se ptáte, že zdržujete. No a dostali jsme se do práce, ono to není o moc lepší, že jo? Takže vlastně my máme třeba otázky, jako proč to děláme, nad čím bychom se měli zamyslet. A nadřízení často mají strach z otázek, možná se vám to někdy stalo. Zadavatel, když se ho zeptáte, tak on má strach, on nechce, abyste se ptali. Zejména proč to dělám, kolik to přinese.
je to užitečný, musím to dělat, má smysl to dělat v tomhle rozsahu. A na všechny tyhle otázky často ten zaměstnavatel nebo zadavatel nechce odpovídat. Takže opět jsme se dostali do stavu, kdy vlastně se bojíme ptát a nechceme se ptát. A na všechno tohle jsme nějakým způsobem rezignovali. Čili dostali jsme se do stavu, kdy podle mě už není jako, nebo je hrozně jednoduchý se neptat. Není prostě moc důvodů se ptát, dostali jsme se k tomu. Mimochodem dva takové filmové ukázky, které mi napadly, Ostrov a Equilibrium. Jestli znáte ty filmy, tak tam taková jako už přehnaná ukázka, kdy se lidi vlastně neptají a neřešejí, co je vedle, takže prostě banda lidí žije někde uvězněná v podzemí a nezajímá je, že ten svět je jiný. Často, nebo mnoho z nás může dělat něco, co prostě nám bylo řečeno, běžíme krysí závod, tak jak to Tomáš Heiser často říkal, a myslím si, že to je možná proto, že jsme se nezeptali, proč to děláme, proč běžíme ten krysí závod, kdy ráno vstaneme, jdeme do té práce, vrátíme se v noci, nic nestíháme a stále dokola běžíme krysí závod. Přesně vyděláme takový ty peníze na takový ty věci, které nepotřebujeme, abychom se líbili těm lidem, který nemáme rádi. A stále dokola běžíme krysí závod. A možná, že kdybychom se začali ptát, proč, nebo začali se ptát, proč to dělám, proč to chci dělat, možná, že bychom se z toho mohli začít dostávat. No a samozřejmě máme z těch otázek strach, tak jak jsem říkal, jak vlastně se na nás poznamenala celá řada lidí, ať už to byla ta škola, ať už to byly ty rodiče, zaměstnanci, tak vlastně máme často strach se ptát. No pak je otázka teda, čeho se bojíme. V práci jasně, když se občas člověk zeptá, hele, nebylo by lepší to udělat takhle? Tak možná můžeme dostat víc práce, takže svým způsobem se bojíme o tohle, ale často se bojíme spíš o to, co o nás řeknou ostatní, co řeknou ty kolegové. Bojíme se zeptat, abychom neukázali, že třeba nejsme dost chytří, nejsme dost dobří. Radši budeme mlčet a radši se nebudeme ptát. Máme strach, že budeme právě za nějakého blbce, za někoho, kdo tomu nerozumí. No a tak jsme na to tak trošku rezignovali, takže chodíme na ty přednášky, sedíme a neptáme se. Děláme tu práci a neptáme se, proč ji děláme. A vlastně tak nějak občas možná žijeme a děláme spoustu věcí, aniž bychom se vůbec ptali, proč to děláme a jestli to má smysl. Tak, tady mi napadá jedna krásná věc. Nahoře byla ukázka dronu, byla hrozně krásná. Byla tam banda lidí a spoustu lidí, tady to ještě bych řekl výjimečná skupina, že vlastně vůbec ty lidi, co přišli na barcamp, tak jsou mnohem otevřenější, než je nějaký běžný vzorek společnosti. Přesto těch dotazů bylo relativně málo. Je tam úžasná technologie, úžasné věci. Každému z těch lidí, který tam bylo, běželo hlavou spousty otázek. Spousty a spousty otázek. Přesto se ty lidi nezeptali. A teď mi řekněte, proč. Tam stojí lidi, jsou tam naopak vlastně fanoušci těch dronů, té technologie. Oni by hrozně rádi se podělili, oni by hrozně rádi o tom povídali. A vedle jsou lidi, kteří vlastně mají strach se zeptat, nebo mají nějaký blokr. Je to vlastně hrozná škoda, proč to je jednoduchá malá ukázka, proč se k tomu takhle stojíme, nebo proč se bojíme zeptat. Tak, pětkrát proč, jak jste viděli ten příběh vlastně s tou holčičkou, tak to bylo takový to proč, který možná nevedlo k ničemu. Ale na zlínském barcampu, který byl zhruba před půl rokem, tak Tomáš Čupr měl zajímavou přednášku, mně se hrozně líbila a uvedl tam tenhle příklad, který si teda dovolím vlastně zreplikovat. A mluví o tom, že bychom se měli vlastně ptát proč, ale několikrát. Čili vlastně ono nefunguje auto, tak se zeptám, proč nefunguje auto, proč to auto nejede. Dostanu jednoduchou odpověď, jo. To auto nemá benzín. No ale teď je otázka, proč to auto nemá benzín? Já bych ale klidně v tomhle případě mohl skončit. Proč nejde auto, nemá benzín? Jasně, dobrý, tečka, hotovo, vyřešeno. Ale všimněte si, že jsme vlastně nevyřešili problém. Nikam jsme se vlastně nedostali. My máme problém, ale vlastně jsme se nedostali k jádru věci. Proč to auto nemá benzín? Je další logická otázka. No nenatankoval jsem. No ale otázka je teda, proč jsem nenatankoval? A zase, kdybychom skončili, tak vlastně se nikam nedostaneme. Tak, nenatankoval, protože jsem to nevěděl, že mám natankovat. No ale proč jsi nevěděl, že máš natankovat? I to by byla odpověď a dostali bychom se k jádru věci, řekli jsme, tyva, tak nehuldyš jezdíš, nebo něco podobného. V tomhle případě teda nefungovala kontrolka.
Čili dostáváme se k problému, proč teda nesvítí kontrolka. A nenu vlastně zjistíme, že třeba ten zaměstnavatel nebo zaměstnanec, který někam měl jet, tak on to nebyl blbec. On nezapomněl natankovat. Ale vlastně problém byl v tom, že třeba to auto nebylo v dobrém technickém stavu, nefungovala kontrolka. Čili ten problém vlastně často může být úplně jinde, než se třeba prvním dotazem nebo nějakým letmým prozkoumáním může zdát. Takže myslím si, že by bylo vlastně fajn se na to podívat pořádně. Doptat se vlastně k tomu, v čem je ten problém, nebo v čem vlastně je to jádro pudla. Tak, Tomáš Čupr to nazval tak, že úspěšní lidi sondují. Tím sondováním Tomáš Čupr mluvil o tom, že vlastně mluvil se spoustou vlastně lidí, CEO a podobně, kteří vlastně vedou firmy. A říkal, ty firmy, které jsou úspěšní a ty lídři, kteří jsou úspěšní, tak mají něco společného. A Tomáš Čupr říkal, je to proto, že oni sondují. Oni sondují, oni se ptají, oni pokládají dobré otázky a nenechají se jen tak něčím odbít. Čili jdou po těch lidech a ptají se. Oni vlastně nerozumí té problematice často, oni nejsou odborníci na tu danou problematiku, ale oni, když se dobře zeptají a dokážou dostat se do toho stavu, kdy vlastně opravdu najdou tu původní příčinu celého toho problému nebo toho, proč to vlastně řešíme, tak to může být fajn. Takže proto Tomáš Čupr říkal, že úspěšní lidi sondují. Tomáš Čupr říkal, že hodně sonduje, že je v tom dobrý. Tak, tady mi jenom napadá, že prostě, když už se teď chci bavit o tom, teda, co jsou otázky zač, tak jsou otázky nějaký banální, které nejsou nějak třeba důležitý, je fajn se zeptat, ale nic moc se třeba nezmění. Možná ano, pokud nějakým způsobem o tom se v tom angažujete. Pak jsou možná otázky mnohem zajímavější a zásadní. Takový ty otázky, kdo jsem, s kým se kamarádím, kde žiju, proč žiju. Takový ty otázky, nad kterýma si myslím, že bychom se mohli zamyslet a mohli bychom se zamyslet víc a nespokojit se jenom s tou otázkou, proč žiju tady, protože tu mám práci, tečka. Nebo opravdu dostat se k tomu, proč ty otázky vlastně, nebo dostat se k odpovědím na tyhle ty otázky. Já mám docela rád Tomáše Heislera a to, jak vlastně on přemýšlí a nad čím se zamýšlí. Takže vlastně několik vlastně otázek Tomáše Heislera. Především o tom vlastně, proč kupujeme to, co kupujeme. On říká, že vlastně hlasujeme každý den svýma penězma. To, jak vypadá svět, to, co tady máme, to, co všechno je kolem nás, ovlivňujeme my každý den, každý moment a pokaždý, když vytáhneme naše peníze, tak hlasujeme. A je jenom na nás, jestli se zamyslíme nad tím, jestli si vezmeme levný salám, dražší salám, teď jsem vzal nějaký příklad, možná jsem se tu pustil do nějakých lidí, to jsem nechtěl. Je jedno, co si jakoby vyberete, o čem přemýšlíte, ale tím, co si koupíte, do čeho dáte peníze, tím hlasujete. Když budeme přemýšlet o tom, co, proč si kupujeme, můžeme spoustu věcí změnit. Obchodňáky, všechny věci jsou tady, protože to chceme a dokud budeme hlasovat našima penězma, že obchodňáky chceme, tak tady budou. Takže když se budeme dobře ptát, zjistíme, co chceme, můžeme změnit spoustu věcí. Tomáš Heisler samozřejmě má rád vlastně svobodné firmy, takže se často ptá o tom vlastně, co ty firmy dělají, proč to ty firmy dělají, jestli vlastně to má smysl pro společnost, jestli vlastně ty firmy nedělají jen tak něco bez nějakého většího smyslu. Věc, která mě často zaujímá a často vlastně fascinuje, tak jsou takový ty filmové otázky. Ono je úplně pozoruhodný, občas mluvím s lidma a bojíme se o nějakém filmu a on říká, no to bylo, tak on ten výtah padal a to je hrozný, že padal. A znáte ten film, že jo, prostě urve se výtah a teď to prostě letí dolů a teď katastrofa, že jo, všechno se to rozmátí. A přitom, kdyby vlastně se někdo jenom jednoduše zeptal, proč ten výtah padá a zeptal vlastně potom pádit, tak zjistí, že v reálném světě tak vlastně vůbec nefunguje. Ten výtah vlastně nikdy spadnout nemůže. Je to zařízený a ty systémy vlastně fungují tak, že naopak, kdyby se cokoliv stalo, tak ten výtah vás zasekne v patře a nikdy nespadne. Funguje to přesně obráceně. Když byste šli po tom jádru pudla, dozvíte se, že vlastně ta pravda je někde jinde. Když se ale jenom spokojíme s tím, co nám ukáže film, často se nedostaneme ke spoustu věcí. Zkresluje to naše informace. Pokud bychom se pádili pro tom, proč prostě simír nemůže zastavit auto z 200 km rychlosti a pár základních pravidel fyziky, který mluví o tom, že to auto musí zpomalit, protože prostě má tření, má odpor, má všechno, to auto musí zastavit, dostali bychom se k tomu, že spoustu věcí je hloupých. Tohle jsou jenom banální ukázky, ale teď si vlastně vemte, že když jenom takhle ve filmech u takhle jednoduchých otázek se necháme hrozně snadno obalamotit a nezeptáme se proč, nebo nezeptáme se o tom, co je na tom pozadí, jestli to tak opravdu je,
tak se necháme obalamutit. Takhle to může potom fungovat ve všech otázkách, které máme ve svém životě, to, co by nás mohlo zajímat. Já bych chtěl říct, že vlastně žádná otázka není špatná. Často se ty lidi ptají, že nebo bojejí a ptají se na něco, mají strach z toho se prostě zeptat a neví, aby ta jejich otázka nebyla špatná. Já se nebudu ptát, já nevím, jestli je to dost dobrá otázka. Co to je za hloupost? Ta otázka nikdy nemůže být špatná. A že třeba vedle vás to někdo ví, to neznamená, že vy se nemůžete zeptat, i když ta otázka je banální, jednoduchá. Ta otázka je dobrá, žádná otázka není špatná. Tak, když už se teda těch lidí ptáme, a ptáme se ať už sebe, nebo ostatních lidí, tak svým způsobem tím projevujeme zájem. To, že se někoho ptáte, tak vy jste se museli zamyslet nad tím, co říká. Museli jste se zamyslet nad tím, co dělá, jak to dělá, protože jinak byste tu otázku nemohli položit. Čili svým způsobem projevujete vlastně, nebo dáváte na vědomí ten zájem o to, co říká, o to, čím vás obohacuje, tak tou otázkou, těmi otázkami, čím lepší, svým způsobem zákeřnější otázky tomu člověku položíte, tak tím víc mu dáte najevo, že vlastně opravdu vás ten člověk zajímá, že vás zajímá to téma. V případě těch dronů zase, pokud tam ty lidi měli ty opravdu zajímavé otázky a dostali jsme se k celé řadě zajímavých otázek, když se tam rozpoutala diskuze, tak vlastně jsme se dostali i k dalším a dalším tématům. Probrali jsme spoustu věcí a kdyby se někdo nezeptal, nespustila by se ta smršť těch otázek a nevěděli bychom tolik věcí, které víme. Vznikl startup, jo? Takže Ricky s Alešem dělají startup a příští rok teda bych byl rád, kdyby tady Ricky třeba s Alešem řekli, co tady bude. Jinak třeba já osobně jako přednášející, nebo pokud něco ukazuju, ať už jsou to výsledky nějakého projektu nebo pro jako speaker, tak rád vítám ty otázky. Pro mě je to fajn. Naopak, mně přijde divný, že se nikdo nezeptal. Já jsem hodinu někde mluvil, nebo já měl celodenní školení. 8 hodin jsem těm lidem něco vykládal. Oni nemají jediný dotaz? To jsem řekl všechno tak dobře? Oni naprosto přesně všechno pochopili? Jim opravdu nic neschází? Všechno vědějí? To je přece absurdní. Takže pokud se mě někdo zeptá a na čím lepší otázku se zeptá, tím já osobně z toho mám větší radost. Možná zažíváte podobný pocit, když se zeptá někdo opravdu na nějakou pěknou otázku, dává vám tím najevo, že ho to opravdu zajímá. Když už se ptáme, tak se nespokojíme zase jen tak s nějakou odpovědí. Znáte takový to od maminky, protože to tak je? Protože maminka to tak dělala a její maminka to tak dělala, tak to tak budu dělat. Je jedno, že se změnilo tisíciletí, že možná tady už je to o 4 generace později, tak to tak budu dělat, protože se to tak dělalo. To je přece hloupost. Pojďme se zamyslet nad tím, jestli se to nedá dělat nějak jinak. Je jiný svět, jiná doba, jiné možnosti. Nedělejme tohle. A když už se teda ptáme, nespokojme se s těmahle odpověďma. Pokud někdo dá takhle lacinou odpověď, nespokojme se s tím a ptejme se dál, pojďme dál, dál a dál. Dostaneme se k tomu jádru pudla. Proč to tak vlastně je? Trošku z jiného soudku. Co když se ostatní ptají vás? Umíte vlastně odpovídat? Nebojíte se vy náhodou třeba jako té otázky? Nemáte strach, že se vás někdo zeptá? Buďte připraveni, že se vás lidi budou ptát a nebojte se toho. A pokud náhodou něco nebudete vědět, tak to není žádná ostuda. Nic se neděje. Je naprosto v pořádku, když řeknete já nevím. Já to mohu dohledat. Myslím si, že tohle, myslím si, že onohle. Ale vlastně není se čeho bát, buďte otevření otázkám. Tím, když budete otevření otázkám, ty otázky začnou přicházet. Podobně o tom mluvila Deniska dneska na přednášce, když vlastně budete vysílat nějaké signály, bude se vám to podobně vracet. Pokud ty lidi uvidí, že se vás můžou ptát, budou se ptát dál, opět to uvedu na příkladech z dronech, tak když jsme zjistili, že ty kluci opravdu odpovídají s velkým zájmem. Víc lidí se začalo ptát, začalo se ptát na ještě zajímavější otázky. Kdyby nám první odpovědi odsekli, hele, já nevím, zjisti si to, vygoogli si to, tak se nikdo dál ptát nebude. To, že oni nám ukázali, že jsou otevřeni těm otázkám, tak ta skupina těch lidí se začala dál ptát, bylo to fajn. Takže pokud už se někdo ptá nás, buďme připraveni odpovídat, odpovídejme. Ano. Otázky samozřejmě otvírají další otázky. Buďme na to připraveni, ale není to podle mě špatně. Je to dobře. Tak, už se blížím tady
do finále a chtěl bych v podstatě říct, že neptejte se, když nechcete znát odpověď. Je to trošku proti celému, co jsem doteď řekl, ale bacha na to. Jsou věci, které vědět nechcete a pokud je vědět nechcete, tak se pro Boha neptejte. Je to taková světlá výjimka. Ve všech ostatních případech se ptejte. A ptejte se víc. Ptejte se, zjišťujte co. Protože já věřím, že můžete objevit nové možnosti, naučit se nové věci, získat mnohem větší a hlubší pohled do celé řady věcí. Takže se naučíte, můžete se zlepšit a samozřejmě můžete se posunout nějakým způsobem dál. Můžete se posunout ať už v pracovním životě, v soukromém životě, ve vašich koníčcích, v čemkoliv. Já věřím tomu, že když se budete ptát, budete se dobře ptát, že vám to pomůže a může vám to zlepšit život. Díky za pozornost a... Máte někdo nějakou otázku? Povídej. Já bych se chtěl zeptat, jako co těch tomu, když se začal ptát, vůbec dovedlo. A jestli tomu navazující, jestli ti to něco přineslo. Jo, takže dotaz, proč jsem se začal ptát? Jestli si teda nepřestal od malinka, tak jako fajn, dobrý, ale... Jo, já jsem asi takovej zvídavej hodně často a dost lidí tě možná štvu a stále s tím bojuju, že lidi mají problém s tím, že se pořád na něco ptám, pořád něco zjišťuju. Já tomu přesto věřím, protože, jak jsem říkal, ty lidi nejsou připraveni na to, že se jich ptáte. Je to takový trošku boj s větrnými mlýny, ale já věřím, že když prostě se budu ptát, že dostanu odpověď. Čili já si myslím, že tak nějak jsem zvídavej a ptám se často a možná je to v takových vlnách. Občas prostě, když už tě to hodně, hodně uzemní, ale pak zase nabereš takovou tu sílu a řekneš si, jo, má to smysl se ptát. A ta druhá otázka, prosím tě. Jestli ti to něco přineslo, něco fakt speciálního, co si třeba nečekal. Jasně. Jestli moje ptání mi přineslo něco, co jsem nikdy nevěděl. Já jsem si připravil ještě jeden slide. Tam už tu je. A to je ono, to je odpověď. Já jsem dlouhý léta pátral o tom, že vlastně, když máte velké město, Plzeň má 100 000, Praha má 1 000 000 obyvatel. No to si nesmíte, to je vážný problém. To je vážný problém. Prosím? Čili dlouhý léta jsem pátral o tom, v čem je ten problém. Já bych to jenom chtěl teda trošku jako rozvinout, jo. Když si vemeš, máš 1 000 000 lidí v té Praze. 80% z nich každý den potřebují teda to vyřídit, jo. Někteří několikrát. Teď si vem třeba průměrnou váhu, průměrný objem. Vynásob to tím 1 000 000. To je docela velký kýbl. To je dost velký kýbl. A Praha je proti Americe třeba. Teď si vím, že máš celou Ameriku a ty města jsou obrovský. Když jsme byli někde v pravěku, tak jsme běhali za skálu a tak a pak jsme běhali na druhou stranu, že už tam vlevo to nebylo úplně fajn. Ale v těch městech ten problém je úplně jinak. A když vlastně se nad tím zamyslíš, tak je to docela zajímavá otázka. A nejsou na to odpovědi. Mimochodem, pokud vás bude zajímat, tak tamhle opravdu mám 25-minutový video, který velmi podrobně popisuje proces od spláchnutí po, a to vám teda neřeknu, protože pokud vás to zajímá, skoukněte si to video. To video je peckový, je v angličtině, ale je krásně popsaný a mluví o tom, kam se v Americe dostávají hovna. A já si myslím, že ta informace je opravdu jakoby velmi, velmi zajímavá a nutí lidi k přemýšlení. A já jenom napovím, ten proces není jednoduchý. Oni se převážejí, oni se transportují, oni se upravují a opravdu zažívají docela spoustu věcí. A ten jejich příběh je velmi barvitý. A to bylo, protože jsem se zeptal, proč teda, jo. Takže jsem dostal dalších spoustu otázek, proč, a dostal jsem se k odpovědi. Díky, Riky. Tak já jenom zopakuju do záznamu, že teda Riky, pokud byste chtěli strávit víkend s Rikym, tak vás veme do čističky v Praze a můžete se asi dozvědět i nějaký lokální informace. Je to tak? A mě napadá pár
situací, v kterých jako vyložené ty otázky proč určitě nejsou vhodné. Například, proč by se mu mal házat lano, keď sa topí? Ano, Ricky říká, proč by třeba měl házet lano někomu, kdo se topí. A neměli bychom se na to ptát. Já určitě souhlasím, jak jsem říkal, jsou nějaké otázky? Ano, na spoustu věcí se ptát nemůžem nebo nechcem, ale věřím, že na spoustu otázek naopak je fajn se ptát. Ano? To. Já jenom teda zopakuju, to bylo teda dlouhý, ale vlastně kolega tady mluvil o tom, že bylo dobrý se vlastně ptát a ptát se i v větším kontextu, že často máme nějaký dogmata, kterých se vlastně držíme a bylo by dobrý se i podívat vlastně za ty naše hranice nebo vůbec na to z větší perspektivy, je to tak? Dobrý, máte ještě někdo nějaký dotaz? Protože Apple vydává každý rok nový iPhone. A za dva měsíce vydá novej. Jo, odpověď, tak v tom případě já jsem velký fanda Apple, mám rád jejich hračky, dělají mi radost, slouží mi, pomáhají mi a to je asi důvod, proč si každý rok koupím nový iPhone, když vyjde. Občas na to stojím frontu, na Václaváku nebo tak. Dost často na to nadává. Vidíš to smysl? Vidíš to smysl? Jestli vidím smysl v tom kupovaci iPhone každý rok? Hele, mě to baví v situaci, kde jsem, tom, co dělám, jaký mám teď možnosti, tak mi to dává smysl. Já se nechci nikoho dotknout, ale já si myslím, že neexistuje. Ale je to... Jo, mimochodem, otázka byla, proč si myslím, že Bůh existuje. A já říkám, že si myslím, že Bůh neexistuje, ale to nechci nikomu brát, to je můj soukromý názor. A to není odpověď na Rickyho otázku. No, Ricky, já se jako úplně na tvou otázku nemůžu odpovědět, protože já si myslím, že není. Čili pro mě ta otázka je úplně irrelevantní. A proč jsi tvrdil, že nejsou blbé otázky? To není blbá otázka. Ricky se zeptal podle mě dobře, jenom já jako neumím odpovídat. Nebo na tohle neumím říct odpověď. Já si myslím, že to je takhle v pohodě. Tak si to vygooglím. Já si to vygooglím. Tak jo, někdo nějaký ještě dotaz? Dobrý, no. Problémy s tím, když se takhle jako hodně ptáš pro social bakers nebo nějaký práci, děláš social bakers. Když se ptám v práci a v soukromém životě, vždycky s tím mám problémy. A souvisí to s tím, že, jak jsem říkal, ty lidi nejsou často zvyklí, že se ptáte. Je to opravdu hrozný problém, protože ty lidi, oni nechtějí, abyste se ptali. Oni mají strach, protože vy děláte něco, co spoustu a většina lidí nedělá. Vy se těch lidí ptáte na něco, na co oni jako ty odpovědi často nemají. Když se toho zadavatele nebo toho fakt jako lídra toho projektu třeba ptáte proč, tak najednou vlastně vy najdete to, že vlastně vy často on neví třeba proč. On to nezjistil. On možná řekl špatný rozhodnutí. A vaše proč ho svým způsobem velmi irituje se, nebo prostě, no, není to pro ně dobrý. Jak mám reagovat v situaci, to je nepříjemný, no, jako v té práci je to trošku problém, tam je to vždycky boj, pokud jako nadřízený po tobě něco chce, ty odpovědi, já se obávám, že pokud jako s tím nechceš bojovat, tak děláš to, že mlčíš, sklopíš tu hlavu, to, o čem jsem mluvil vlastně na začátku, a neptáš se, pokud to nechceš vzdát, tak se ptáš dál a dál a svým způsobem na úkor toho, že ztrácíš body v kolektivu, ztrácíš bonitu u zaměstnavatele, můžeš přijít o práci a tak podobně. Ale je to něco za něco.
otázkou je, jestli já chci dělat projekty, které nemají smysl. Jestli já chci dělat něco, co je k ničemu. Jestli já chci dělat něco, čemu nevěřím. Pokud se zeptám, proč mám udělat tenhle projekt, co mi to přinese, co to přinese klientovi, co to přinese mýmu třeba projektu nebo mojí nějaké věci, na které pracuju. A odpověď je, že nevím, nebo fakt tu odpověď nezískám, tak v tu chvíli pro mě tohle nemá smysl, taková práce. A myslím si, že jsem se dostal k tomu, že bych třeba měl změnit práci, měl bych dělat něco jiného. Ano, Ricky říká, že vlastně ještě není třeba takový problém zeptat se soukromně, ale pokud se ptáte veřejně, už to může být vnímané jako provokace, nebo s tím může být problém. A ano, tady třeba bacha na to, abyste vlastně třeba svý šéfy nebo někoho vlastně neschodili. V okamžiku, kdy vlastně třeba sedíte na tom meetingu a je tam x lidí a vy vlastně tou otázkou hrozí, že schodíte toho šéfa, schodíte toho nadřízeného, tak je to možná nevhodný. Čili třeba tady já osobně bych doporučil vlastně neschodit ho na tom meetingu, dejme tomu nějakým způsobem to přejít nebo zahrát do autu, dobře, rozmyslím si to nebo něco podobného a v soukromí se ho zeptat. Na tu svoji otázku určitě odpověď získejte, ale jakoby samozřejmě třeba ne vždycky je vhodný se zeptat veřejně nebo nějakým tímhle způsobem před kolegy. Tohle zase si myslím, že je třeba fajn, protože ten kolega to opravdu mohl třeba přehlídnout. Ostatní by zase nějakým způsobem ho mohli vzít za blbce, kdybych řekl, proč si nenatankoval to auto, tak ostatní se mu vysmějou, že přece. Tak jo, ještě někdo něco? Dobrý, tak já děkuji za pozornost a doufám, že se všichni budete ptát o trochu víc. Díky.